Mezitím já se aspoň zeptám trošičku Jiřího Ctibora, který se právě věnuje hodně těm nájemním smlouvám. A poslední, dejme tomu, 3-4 měsících, jaký jsou ty vaše zkušenosti s vyjednáváním o placení nájmu v obchodních centrech? Jak to vnímáte, jak se na vás obrací jak klienti, kteří mají ty nájemní prostory, tak ta nákupní centra? Tak dobré odpoledne, dámy a pánové, děkuji za to pozvání, Roberte, i za tuhle hezkou otázku. Předpokládal jsem, že budu hovořit po Radimovi, protože to bude určitě gejzír inteligence a i zábavy. My právníci samozřejmě jsme trošku suší bytosti, nicméně já se pokusím, aby moje vystoupení bylo také trošku zábavné. Dotkneme se i nějakého tenisu, a případně i nějakých klimatů, takže nemusí to být jenom o samých paragrafech. K vaší otázce, Roberte, tak nájemci samozřejmě zažívají velmi těžké časy. To je jako zřejmé. Rozdělil bych to na dvě části. Jedna část jsou ty nájemci v velkých centrech. Ti samozřejmě se snaží vyjednávat především o slevách na nájmu. Jakékoliv ukončování je velice složité, protože ty smlouvy jsou většinou napsány velmi přísně, dělají to zkušení advokáti a všechny možnosti, jak z té smlouvy utíct předčasně, víceméně zavřou tím, že buď ve smlouvě příslušná ustanovení občanského zákoníku úplně vyloučí, po případě tam napíšou taková ustanovení, které mají přednost před tím ustanovením v občanském zákoníku a možnost odejítí z toho nájemního prostoru je velmi složitá. Pro nájemce, který je členem nějakého většího koncernu, to samozřejmě je riziko v tom, že je tam veliká nejistota do budoucna, je to spojení s obrovským množstvím různých smluvních pokut za jakékoliv porušení, pokud není otevřeno celou dobu, tak podobně naskakují ty smluvní pokuty dále a dále, že riskovat ten soudní spor nebo tu arbitráž je pro nájemce, který je součástí velké skupiny, velmi náročné. Samozřejmě pronajímatelé jsou velmi chytří, nebo respektive jejich poradci, takže samozřejmě ty nájemní smlouvy ještě zajišťují různými krásnými dalšími instituty, jako jsou různé jistiny, bankovní záruky, ručení a podobně, takže vyskočit z té nájemní smlouvy jednostranně je velmi složité, takže většina nájemců se v současné době koncentruje na ty slevy. S tím způsobem samozřejmě i ten dotační program České republiky, který po dohodě mezi nájemcem a pronajímatelem umožňuje nějakou dotaci ze strany státu a na to se víceméně dneska nájemci v těch obchodních centrech koncentrují. Pak je určitá skupina těch úplně malých nebo těch, kteří jsou mimo obchodní centra, kde ty smlouvy jsou buď starší, nebo jednodušší a tam samozřejmě ty možnosti jako ukončení nějaké jsou, taky se to děje. Co se týče té poslední věci, a to je to opatření, které řeší odklad nájemného, tak tam si myslím, že právě jsou ty budoucí problémy. Že ti nájemci, kteří mají problémy, tak využívají toho, že si platí nájem, služby pravděpodobně platí, a budeme vidět po konci toho období, co se bude ve skutečnosti dít. OK. A když se třeba podíváme jako časově, jo, jestli, dejme tomu, jste vnímal, že se na vás ti, ať už jako nájemci nebo pronajímatelé, začali obracet už jako v březnu, nebo jestli je to, dejme tomu, jako více jako teďka. Protože třeba jsem se bavil s panem Vámošem ze Bandy Vamos a on mi říkal, že jako to řešili vyloženě už jako v březnu a v dubnu, jako v okamžiku, kdy to nastalo a ne jako teďka někdy v červenci. Ne, Roberte, samozřejmě to všichni řešili vlastně okamžitě, protože ta životní zkušenost, že máte jenom náklady a žádný příjem, tu zjistíte za pár hodin. Takže je více ne. OK. A vlastně jako máme paragraf 1076 občanského zákoníku, který říká, že soud může jako narovnat práva a povinnosti jednotlivých stran. Jo? Dá se tenhle ten paragraf použít jako v aktuální době? Tak je potřeba se podívat především do nájemní smlouvy, jestli vůbec tam ten paragraf nemáme vyloučený, což je velmi, velmi často.
A zda už neuplynula ta dvouměsíční lhůta, která je uvedená v druhém odstavci toho paragrafu. Ta už teď v dnešním dni je vyloučena. Je také potřeba se podívat, že ten paragraf 1766 souvisí s jiným paragrafem. Sice ty paragrafy, myslím, že by právník neměl moc tady používat, ale konkrétně je to paragraf 1765, který řeší podstatnou změnu okolností. A tyto paragrafy musíte mít aktivní oba dva, pokud máte v té nájemní smlouvě jeden z nich vyloučený, nebo ideálně oba dva, tak si tímto paragrafem nepomůžete. Mm-hmm. Dá se ten paragraf 1765 použít i na dobu třeba hospodářské krize, jako mimořádná změna okolností? Tak zaprvé bychom si měli říct, jestli dneska máme hospodářskou krizi vůbec. Já říkám, je potřeba se podívat na to optikou soudů, který může rozhodovat ve vyšších instancích za několik let a může se na to podívat, no, ano, bylo pár týdnů uzavřeno obchodní centrum, ale to není nic zcela mimořádného. S tím by měl běžný obchodník počítat. A pokud ta situace se stabilizuje, což já samozřejmě nevím, a pokud by se stabilizovala, tak by se nedalo říct, že se jedná o takzvanou hospodářskou krizi. A teď je potřeba si k tomu říct, je možné se na to pojistit, konec konců, a to jsem už zmínil, například ve Wimbledonu se na to pojistili na základě zkušeností ze SARS, platí pojistku 2 miliony dolarů, ale to ji uplatnili, dostali 142 milionů, mohli celý turnaj rušit a byli v pořádku. Naopak Francouzi v rámci Roland Garros takovou pojistku nemají, no tak ty vyřešili to tak, že ten turnaj přesunuli, aby právě neměli tyto škody. A nebo samozřejmě je možné zalovat stát. Teď se o tom hodně mluví mezi právníkami, se samozřejmě vede určitá debata, zda ten stát je možné na základě těch opatření, které uvedl, zažalovat nebo ne, ale ono to ještě dlouho, dost času, ty lhůty jsou dlouhé, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Ale jak říkám, tam, abyste mohl použít ty klauzule o té změně okolností, po případě narovnání toho vztahu, tak musíte se na to podívat, takže potřebujete, aby ta překážka byla víceméně trvalá skoro, aby byla nepřekonatelná a zároveň nepředvídatelná. A to musí být všechno splněno. A to je velice složité udělat. U toho paragrafu 1765, tak tam vlastně se dá udělat to, že se přenese to riziko nebezpečí změny okolností na jednu z těch stran. Jo? Jak se na to díváte, nebo jako měl by nájemce souhlasit s tím, že se tohleto nebezpečí, že se toto riziko nebezpečí přenese právě jako na něj? Tak já myslím, že celou dobu vlastně tady mluvím o to, že ty smlouvy tento jsou velmi přísné. A samozřejmě na toto se kolegové advokáti koncentrují. Konec konců, my když jsme na té jiné straně, tak také. A samozřejmě nikdo tam tento paragraf nechce mít, protože by ho mohl náhodou někdy někdo využít. Například by se hodil v těch smlouvách. Ale má který nájemce ho tam má. Já říkám, něco jiného, jiná kapitola jsou ty nájemci v těch menších centrech, nebo po případě u nějakých soukromých osob. Tam samozřejmě ty smlouvy jsou většinou jednodušší, nejsou tak rigidní, někdy bývají velmi staré, takže některé ani neznají, dokonce některé smlouvy neznají ani nový občanský zákonník, protože jsou tak staré, takže tam samozřejmě ty možnosti jsou, ale s tím by nájemce by s tím samozřejmě souhlasit neměl. Jo, a takže dejme tomu, protože vy znáte i tu druhou stranu, protože občas zastupujete i ty pronajímatele, a dejme tomu, když se dostane do fáze, kdy jako nájemce nesouhlasí s tím převzetím rizika nebezpečí změny okolností a pronajímatel na tom trvá, tak jak byste doporučoval takovou situaci vyřešit? Prosím vás, je to velmi složité, protože pronajímatel nám argumentuje většinou těmi základními body typu všichni nájemci to mají, nebo je to naše korporátní struktura, nebo na to já jsem hrozně alergický, to vyžaduje naše banka. Je to pravda, že to ty banky vyžadují? Ale úplně tak pravda to není. Jo. Oni chtějí mít zajištěný příjem, to
od toho majitele obchodního centra, ale není to tak, že by ty banky výslovně kontrolovaly každý paragraf a tak. Mm-hmm. Tak teď odpovím jenom k tomu. Samozřejmě pokud s vámi pronajímatel zametá již před podpisem té smlouvy, tak nemůžete očekávat žádné slitování, pokud budete mít nějaký problém a tu smlouvu uzavřete. Takže to je složité a je samozřejmě někdy na místě do takového smluvního vztahu nevstoupit. Z konců z naší zkušenosti víme, že někteří klienti to dělají zvyknou. My prostě se tady necítíme komfortně, prostě tento vyjednávání je extrémně. Ano, už vidíme Radima Paříka. Pardon, Jiří, teďka jsem vás neúplně slyšel. Radime, omlouvám se, máme tam nějakou dvojitou zpětnou vazbu. Když chvíličku, když vydržíte vteřinu, tak já už... Dobrý, Jiří, slyšíme se? Ano, já vás slyším. Ok, dobrý. Tak jo, pojďme dál. Zažil jste někdy v poslední době, že by se někdo možná domáhal jako zneplatnění smlouvy? Když se podívat, jakoby, to vlastně je, víceméně říci, že ukončení nájemního vztahu ze strany nájemce jednostranně se moc neděje, protože ty rizika s tím spojené prostě jsou příliš vysoké. Zase bavíme se především o těch obchodních centrech. Je to samozřejmě soubor určitých vyjednávacích taktik, co všechno můžeme v té smlouvě a v těch smluvních vztazích najít, zpochybnit a vytvořit pro toho nájemce poměrně solidní pozici pro to, aby se případně s pronajímatelem dohodl. Jinak samozřejmě nejistější by bylo riskovat insolvenční řízení. Tam potom ta výpověď samozřejmě ze strany insolvenčního správce je zákonem předvídaná, jenomže v té chvíli samozřejmě ztrácíte absolutně kontrolu nad tou svojí společností a za druhé, těžko si to můžete dovolit situaci, kdy jste velká společnost, dceřiná společnost velkého koncernu, že společností pustí celou insolvence. Takže samozřejmě jednostranně je to velmi složité. Jenom když už jsme tady u toho, když jsme taky řekli, jak to vlastně vypadá v okolí, tak víceméně většina nájemců nějak jako přežívá, především z těch větších, ale samozřejmě jsou i příklady, speciálně právě v nemovitnictví, kdy zavřela rakouská společnost Freiville, to ale měla jen obchod, ta je v insolvenci, sama podala se na insolvenční návrh. Na Slovensku společnost Sklenuty Aurum, taky v insolvenci, taky insolvenční návrh. A tady asi v Čechách budou lidi více znát španělskou společnost Tous, která měla právě obchody ve velkých centrech, ty jsou zavřené, ale bylo to obsluhováno z Polska, takže samozřejmě ty dopady si pronajímatelé budou řešit v Polsku, ne v Čechách, takže tam se uvidí, jak to bude. Okay. A doporučil byste, dejme tomu, pro příště, za prvý, aby si firmy vytvořily jako speciální nějaký SPVčko jenom pro pronájem, v podstatě jako, že ta a nájemní smlouva se uzavře jenom se nějakým SPVčkem a pak jako v případě nejhorší, tak jako odpískáme SPVčko. Roberte, tuto myšlenku už měli mnozí před námi a samozřejmě chytří pronajímatelé vám to nedovolí. Prostě pokud byste náhodou chtěli SPV, tak budou chtít prostě garanci buď sestry, která provozuje ten podnik, nebo mateřské společnosti. Prostě ta SPV tam bude jenom jako nastrčená, když to řeknu jednoduše, ale někdo za tím musí stát. Mm-hmm. Neuzavřete si v obchodním centru s jednokorunovým SRO na smlouvu na 5 let. To vám garantuji. Jo, ok, dobrý. A řekněme, že dejme tomu, jako v budoucnosti budou ti nájemci vyjednávat o nových smlouvách v těch obchodních centrech. Na co by si měli dávat pozor?
Tak první věc je, jsou ty ekonomické parametry, které většina smluv vlastně neobsahuje, protože to pronajímatelé nedovolí. Ale dneska máme COVID, takže by to možná mohlo jít. Tím myslím podívat se na to, jak vypadá nájem, jestli je tam obratový, snížit to případně, ale doplnit si tam i třeba tenant mix, nebo obsazenost, prostě zajištění otvírací doby a tak podobně. Prostě to by byly věci, které bychom všichni rádi za nájemce ve smlouvách měli. Velmi těžko se tam dostávají. A mít samozřejmě nějaký následek, nějakou sankci, buď možnost výpovědi, nebo třeba i započtení. I to započtení by bylo hezký, kdyby pronajímatel něco poruší, neplatím nájem za počtu, to dneska je samozřejmě vždycky vyloučeno. Mm-hmm. Bylo samozřejmě vhodné se koncentrovat i na ty poslední paragrafy. Zmínili o pár jich, tak ty jsou víceméně skoro všechny vždycky vyloučené. My právníci o to bojujeme a klienti často řeknou, tak už se tím nezabývejte na konci úplně. My říkáme, mm-hmm. No, to má obrovský vliv, pokud se něco stane. A teď bychom tam rádi ty paragrafy měli a většinou vyloučené. Nebo aspoň, když už takhle jako poslední věc by bylo zajímavý mít možnost nějakých zadních vrátek, jo. Buď možnost tu smlouvu postoupit, to také většinou nejde. Nebo mít podnájem, také to většinou nejde. A nebo aspoň umožnit nějakou restrukturalizaci. Také většinou to nejde, maximálně je to možné v rámci koncernu a ještě za podmínek, že matka bude za všechno ručit. Na to by měli nájemci soustředit a pokud možno využít tu situaci tak, jak teď a říct, podívejte se, stalo se to, není to jenom teorie. Jo, ok. To znamená, že dejme tomu, jedna z těch podmínek by měla být to, že ten pronajímatel garantuje to, že obchodní centrum bude otevřeno. No, protože v podstatě jako v okamžiku, když dejme tomu vláda to zavře, tak on to nemůže jako otevřít za prvý. A za druhý, že garantuje, že tam je, dejme tomu, teďka si myslím, x zákazníků každý den minimálně v tom obchodním centru, protože zase, jako pokud v tom obchodním centru ty lidé nejsou, může být otevřeno, ale tak jako k čemu je mi tam ten obchod. Přesně tak. No, ono v tom detailu potom je to složitější, ale základní myšlenka je správná. Mm-hmm. Okay. Pojďme k otázkám. Pavel Vaněk se ptá. Dobrý den. Pakliže jako nájemce využijeme program Ministerstva pro MPO COVID, nájemné, který vylučuje další nárok kompenzaci po státu, je možné stát žalovat? Není toto ujednání podmínka neplatná? No, tak Pavel se ptá správně. No stát samozřejmě potom, co si asi si to všichni pamatujete, ty opatření byly vydávány podle různých zákonů. Potom, co si to vláda uvědomila, je pravda, že to bylo samozřejmě všechno ve spěchu. Tak teď, samozřejmě, když se na to legislativce zaměřili, tak tu podmínku tam dali a je velmi těžký je překonat. Je pravda. A souhlasím s tím, že je to minimálně nemorální, a možná, že by ústavní soud tomu řekl něco jiného, ale je potřeba se dostat k ústavnímu soudu a toho je spousta instancí a spousta let. Mm-hmm. OK, dobrý. Tak a potom tady mám ještě se přihlásil o slovo Radim Zdíma, takže já mu teďka dovoluji, aby se zeptal přímo vás. Radime, můžete? Radim Zdíma, jestli nás slyší, tak teďka... Můžeme se? Ano, ano. Jo, dobrý den. Já mám otázku, jak se bude postupovat, co se týče nájemců v momentě, pokud oni budou chtět nějakým způsobem jakoby tu smlouvu převést na třetí stranu. Je tam nějaká varianta nebo je tam nějaká možnost? Tak Radime, já jsem to zmiňoval, většina nájemních smluv vám neumožňuje postoupení ani pod nájem, ani vlastně jakoukoliv restrukturalizaci bez souhlasu předchozího písemného pronajímatele. Takže dostat se z té smlouvy tím, že třeba převedu část podniku, nebo rozdělím tu společnost, nebo odštěpím, ve většině případů nejde. Je to prostě, je tam podmínka toho předchozího písemného souhlasu. Čili jediná možnost je v podstatě najít jakoby vzájemnou shodu. Je to tak, je potřeba si říci, že co nám říkal kolegové dodávat, některé naše nájemní smlouvy jsou výrazně přísnější než je západní standard, ale tak se tady vyvinulo a dneska prostě je to standard trhu, když tak řeknu. Máte pravdu, že to je jako zvláštní, ale cesta v krátkosti, cesta z té nájemní smlouvy, pokud je opravdu dobře připravená, je mimořádně složitá. Například ty paragrafy, jak jsme zmínili,
předtím, tak je nějaká cesta se dostat k situaci, kdy by pravděpodobně mohly být prohlášeno to vyloučení za neúčinné. A zároveň je jeden rozsudek nejvyššího soudu z minulého roku, který umožňuje výpověď s odkazem na výpovědní důvod, který je předvídán v občanském zákoníku pro byty a domy. A ten často nebývá vyloučen, protože o tom právníci nevěděli, že by někdy mohl dojít k situaci, že by se použil paragraf týkající se nájmu bytu a domu na nájmy nebytových prostor, protože tam je vlastní paragraf týkající se změny okolností. Ale nejvyšší soud řekl, že to za určitých podmínek je možné, k tomu dodal, že není možné řešit jako finanční situaci a rizika toho nájemce. A to jsou takové dvě cesty, které prostě v těch nájemních smlouvách se dají najít i v situaci, že ty smlouvy jsou velmi dobře napsané. Mm-hmm. OK, děkuju. A kdybyste teda měl ještě velmi stručně jakoby říci, co teďka by, co by měli dělat nájemci, kteří z vašeho pohledu, z právního pohledu, kteří žádají o snížení nájmu nebo vložně jako chtějí jako odejít z těch nákupních center. Měli byste pro ně nějakou radu na závěr? Budete dvě různé věci. První věc je snížení nájmu. Tam samozřejmě se většina nájemců snaží dostat do toho systému té podpory za účasti státu. A pak samozřejmě potřebujete toho pronajímatele mít na své straně. Vy musíte udělat dodatek, tam musí být dokonce ověřený podpis pronajímatele na tom. Takže to je jednoduché. A samozřejmě šikovní pronajímatele nám okamžitě spojí s krásnou nabídkou prodloužení smlouvy o x let. Což já říkám, že to je taková sleva, rovná se renty, které spotřebují už teď. Takže to je jedna varianta. A druhá věc je úplně odejít, jsme si řekli, také je komplikované. A pro mě těch niancí, co jsem zmínil, ten rozsudek, který tam je, po případě najít tu cestu přes neplatnění těch paragrafů, které vylučují podstatnou okolností, tak je to velmi složité. Mm-hmm. Okay. Tak a úplně poslední otázka teďka na Jiřího Stibora. Někdo se tady anonymně ptá, pokud by nájemce nemohl dle smlouvy postoupit nájemní smlouvu vzhledem k vyloučení této možnosti, bylo by řešení smlouvy přenést na základě rozdělení odštěpením? Tak to jsem zodpověděl tu otázku před chvílí. I toto bývá ve smlouvách zakázáno. Je tam víceméně většinou klauzula týkající se jakékoliv restrukturalizace, odštěpení, sloučení, jakékoliv jiné druhy fúzí, přeshraničních a tak podobně. Protože ta myšlenka je samozřejmě pěkná, ale většina smluv to neumožňuje bez předchozího písemného souhlasu. Pokud tam samozřejmě tuto klauzulu nemáte, pak hurá do toho. Jo, OK, tak jo. Jiří, já vám moc rád děkuju. A myslím si, že ještě budete tady nás poslouchat s Radimem Paříkem a že do toho budete dokonce vstupovat.